Tak je večer a my jdeme s Milanem na noční. Počkej, ty natáčíš. Jo. Čas? 20 hodin a 41 minut. A jdeme na noční směnu. Víš, že jsi pekář. Já mám špinavý, věci. Aspoň je vidět, že jsem to tu dělal. No pojď to. Jsi mi čistý video. Pojď hen. Pojď hen.